Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, alias Tigur, a mám pro vás další video. Hele, dneska jsem se ptal, co dělám špatně v té své tvorbě. A jeden mi tam dal do komentářů a myslím si, že má pravdu, že ty moje názorové videa na tu politiku lidi moc nezajímají. Jo, že OK, že to vlastně to, co říkám já, tak si může poslechnout od chlapů v hospodě, který říkají plus minus to samý. A má pravdu, to má určitě pravdu. Problém je, že já nechodím do hospody, ta kamera mě tady jebe teda. Už asi jo. No, sretes. Hele, já nechodím do hospody, takže já tady tohle nemůžu posoudit. Takže jo, proto to možná natáčím. Ale lidi, OK, dáme si takovou změnu. Takže všiml jsem si, že plno lidí natáčí prostě pět nejbohatších youtuberů, nebo pět věcí, co mi změnili život, nebo pět nejhorších způsobů smrti. Já natočím taky pět a pět mých nejoblíbenějších velitelů v druhé světové válce. Já si myslím, že to je formát, který by mohl zaujmout. Jo? Jako, přijde mi to jako takový podobný. Hele, takže jdeme na to. Jo? A mám to teda bez přípravy, takže to jsou teda zvědavě, jestli něco neposeru, ale když něco poseru, tak aspoň můžete napsat, že jsem debil, že tomu vůbec nerozumím a stejně vám řeknu, když tak si to dohledejte na tom Google. Takže pět, podle mě, naprosto skvělých velitelů druhé světové války. A vezmeme to ty válčící strany, to mně přijde takový úplně nejvíc v pohodě a s kým začneme? Začneme Japoncama. Lidi, Japonsko, jo, jako, nebyl to od nich úplně nejlepší nápad, jako vlíz do té války, ale zase nic jiného nezbývalo, že jo, ty suroviny potřebovali. A že ta monarchie, co tam byla, jako není úplně progresivní, tak jako, co už. No, asi si myslíte, že to za ty Japonce u mě vyhrává Yamamoto, že jo? Našlapanec, jo, kdyby myslel ten Pearl Harbor. Ne, lidi. Yamamoto by to vyhrál u mě, kdyby Japonsko vyhrálo. Japonsko prohrálo, takže je to někdo úplně jiný. Je to pan Tanaka. Tanaka, což byl borec, který byl hrozně progresivní námořník. Měl v celku byl hrozně moc úspěšný. Jednak jako Japonsko v druhé světové válce, kromě toho, že dělali plno naprosto šílených věcí, tak měli v celku vymakaný torpédoborce, noční útoky torpédoborců a křižníků a tak. Jako v tomhle byli fakt dobří. A ten Tanaka byl právě jeden z nich, kteří na tady tomhle hrozně moc pracovali. Dokonce, když už jako to Japonsko bylo tak v celku na tom, na té sestupné křivce, tak existoval takzvaný Tanakův Express, který sloužil k tomu, že on za pomocí těch torpédoborců a těch lehkých křižníků zásoboval takový ty odříznutý posádky na Guadalcanalu a tak, jo. Takže, a on byl fakt jako dobrý, on prostě jezdil, jo, řešil tady tyhle konvoje, nebo no, konvoje, tady tohle zásobování. Jako jasně, že torpedoborce nejsou na to, aby někde zazovali rejži, jo, pro Japonce. Jo, ale jako, takže tady tohle fakt, jako beru za ty Japonce, jako mě nejvíc sympatickýho. Koho máme dál? Německo. Koho by tak mohl mít Stigur rád, když se bavíme o Německu? To bude určitě Rommel, že jo? Protože Stigur má rád ty tanky, jo? Němci neměli žádnou letadlovou let, ten Graf Zeppelin, to se moc nepovedlo, takže to bude určitě Rommel. A nebo ne, Rommel to nebude, protože všichni víme, že ten Rommel nebyl zas taková bomba, tak to bude Guderian. Lidi, velice se pletete. Admirál Canaris, který po dlouhou dobu vedl německou výzvednou službu Abwehr. A je třeba říct, mám pocit, že zahynul v koncentračním táboře těsně před koncem války na pravděpodobně na příkaz Hitlera. No a ten Abwehr byl fakt jako na šlapanci.
Oni opravdu, opravdu dokázali zhánět ty informace, dokázali dodávat o tom, jak je, jak jsou na tom, jak je na tom to Rusko, jak je na tom ta Anglie, třeba celá to francouzské tažení, všechno to, jak ti Němci věděli pomalu, jak se jmenuje kočka, kterýho velitele francouzského, tak tohle všechno dokázal ten Abwehr. Byl tam hrozný střet právě s Heidrichem a tak, jo, ten Kanári se potom zapojil i v tom povstání nebo v tom atentátu na toho Hitlera, takže byl pak internovaný, ale fakt jako Kanárise beru jako zase, jo, prostě OK, jako Guderian, tak pořád to nedokázali vyhrát, ale ten Kanáris jako toho beru jako asi nejlepšího velitele, protože ten přiznám se, že nejsou tak opojený nějakým tím, jo, že jako ty super uniformy od toho Hugo Bosse a tak, jo, ale ten fakt jako je z mýho pohledu asi nejlepší. A kdo pak tam bojoval dál? Amerika. Nebude to Patton. Ani to nebude Bradley, lidi. Bude to Doolittle, protože fakt člověk, který ho napadne, že vezme Mitchelly, nacpe na letadlovou loď a pak si má letí bombardovat Tokio, tak ten si zaslouží respekt. Jako, jo, fakt, sorry, ale to jako asi za mě je to velitel, který to prostě dokázal, oni opravdu tam jako doletěli a jako pak, že ho bombardovali xkrát o tom, potom Superforce stresama, tak jako to už je jiná věc, jo, ale Doolittle, to je člověk, který ho si opravdu cení. Kdo pak tam bojoval dál? Sovětský svaz. Lidi, Sovětský svaz. Ale tady to bylo hrozně těžký, to rozhodování. Jo, tady to bylo hrozně těžký. A v žádném případě to nebude ten tupec Žukov, jo, opravdu ne. Jo, to jako, jestli jste chtěli nějaký řezničiny, tak jako OK, ale fakt to ne. Ani, jak možná někteří doufáte, tak to nebude generál Vlasov, jo. Já si myslím, že co se týče těch Rusáků, tak tam je to hrozně těžký, jo, protože ty čistky a to, jak se ten Stalin zbavil těch naprostých kreténů, zůstali mu tam ty jeho věrní, pak to doplnil těma z těch lágrů, jo. Fakt, když o tom přemýšlím, tak jediný, kdo mě napadá, tak je Pavlov. Protože Pavlova považuju z celý ty smečky za opravdu profesionála, který opravdu za tohle mě bude hrozně nadávat tata, který určitě nebude souhlasit s tím a bude říkat, že Žukov jako byl bomber. Jo, ale já si to nemyslím. Jako já si nemyslím, že poslat 10 000 vojáků do mlínku jako je taktika nebo strategie a po případě vrchol logistiky. Opravdu si to nemyslím. Takže za mě je to ten Pavlov, jo, který fakt dokázal plánovat, který dokázal ty vojenské operace řešit na takový z mýho pohledu rozumný bázi. Jo, třeba na americké straně bych se nebál říct, že to byl jako takový Pavlov, jo, když jo, připodobně, tak to byl Eisenhower, který taky jako to bral jako s rozumem, Bradley, jo, s rozumem a nebyly tam takový ty hurá akce, jo. A proto, když nemám rád ty hurá akce, tak vás zcela jistě nepřekvapí, koho neřeknu za Británii. Nebude to Montgomery. Ne, protože se přiznám, že mám hrozně rád Poláky a to, co jim provedl při Market Gardenu, jako to se nezapomíná, takže Montgomery to nebude. Lidi, a tady se dostáváme k tomu, jak blbou má paměť. A já teďka řeknu jméno a jestli to jméno řeknu blbě, tak jsem úplnej idiot. Protože
se mě to poplete a za Angličany totiž si myslím, že vrchol strategie a vrchol prostě taktiky, vrchol logistiky nebyl nikde, no to vůbec El Alamein, jo, prostě tam to de facto zvládli jenom díky Enigmě, jo, a tak dál, jo, pak už Amici. Ale vrchol je pro mě to nejdůležitější, co ti Angličani zvládli, nebo respektive Spojený království, tak to byla bitva o Británii. A já si teďka za boha nespomenu, jak se jmenoval ten Air Marshal, který vedl tu bitvu o Británii. Nicméně hrozně se stydím, možná to napíšu do komentářů, ale to je ten pátý. To je ten pátý. A ještě tak se na to podívejte do Google. Jako. Já nechci říkat jméno, který by bylo špatně. Takže to je ten pátý. Lidi, takže toto bylo mých pět. Jo? A nevím, jestli... Já jo, jsem třeba viděl pstruh teďka pět zahalených youtuberů, jo? Tak jako tady máte pět velitelů z druhé světové války, kteří se líbí Stikurovi. Je to to, co chcete? Lidi, zatím se mějte, to je dneska všechno. Při dalším videu. Čau.